Milí posluchači, slov naděje. Chci vás v dnešním dní srdečně pozdravit a také se s vámi podělit o jednu zajímavost. Zázrak, který se před nějakým časem udal. Dokonce už má i své pojmenování. Zázrak Monticello. Co se událo? V roce 1942, ve věku pouhých 17 let, narukoval do armády Spojených států muž jménem Don Carkos. Brzy na to se již plavil na tankeru, který během druhé světové války doplňoval palivo spojeneckým bitevním lodím. Obratně se pohybovali mezi nepřátelskými ponorkami až do jednoho rána, kdy se na palubě ozval hlasitý výbuch. Don Karkos byl vážně zraněn, pobýval ve vojenské nemocnici na Islandu. Lékaři mu dokonce později sdělili, že ulomek zasáhl jeho pravé oko, na které již nikdy neuvidí. Nicméně přežil. Vrátil se domů, naučil se žít s jedním okem. Později si koupil vlastní 22-akrovou koňskou farmu. Koně byly jeho velkou vášní. 60 let později, když pracoval ve staji, zrovna připravoval koně na dostihy, je jeden z nich udeřil přímo do hlavy. Hlavou jej udeřil přímo nad jeho nevidomé pravé oko. A byla to taková rána, že Don byl nejen knokautován, ale co je důležitější, zanedlouho se mu začal vracet zrak. Lékaři později konstatovali, že během nárazu se kovový úlomek v jeho hlavě posunul. 60 let tento muž neřešil, tehdy jednoduše nebylo možné úlomek vyjmout a později se tím již nezabýval. Zázrak Monticello kde v důsledku rány do hlavy Don Karkos získal zrak. A když jsem nad tím přemýšlel i v důsledku toho, co se děje kolem, kolem nás, uvědomil jsem si dvě konkrétní věci. Za prvé je spousta těch, kteří prošli zkušenosti nemoci, zranění, nějaké křivdy, války. V životě se dějí těžké věci, a ty mnohdy pokříví náš zrak. Naučíme se vnímat věci určitým způsobem. Neočekáváme žádný zázrak, žádnou proměnu situace. Přestaneme se modlit, přijmeme status quo. Ale zázraky se dějí, Bůh proměňuje. Někdy nadpřirozeně, jindy skrze v uvozovkách ránu do hlavy, Bůh je Bohem zázraku. A za druhé, tento zázrak se mohl udat mnohem dříve. Jak lékaři vysvětlili to, co před 60 lety bylo neoperovatelné, to se dalo napravit v pozdějším věku. Jak často rezignuji na pomoc od svého pána? Mám za to, že to nejde, nebo se bojím změny? Případně mi někdo namluví, že tady se už nic nedá dělat? Je něco v mém životě, ve tvém životě. Kdy jsme přijali, že tady se nedá nic dělat? Kde neočekáváme žádnou změnu a tak vlastně bráníme pánu Bohu, aby udělal zázrak? Nečekejme, až nám obrazně řečeno da kůně ránu do hlavy, ale hledejme pomoc u pána, v jeho moci. Vždyť Ježíš Kristus schrnul svou službu slovy: Slepý vidí. Chromí chodí, malomocní jsou očišťováni, hluší slyší, mrtví vstávají, chudým se zvěstuje evangelium. A tato slova naděje vám chci věnovat nejen pro dnešní středeční den. Zůstaňme v Boží blízkosti.